kostel narození Panny Marie je bezesporu jednou z nejstarších památek ve městě. Byl vysvěcen roku 1349. Tehdy byl součástí ciarického kláštera, tedy kláštera řehole křížovníků s červeným srdcem. Za husitských válek byl celý klášter zničen, ale kostel byl opět opraven a později k němu byla vztyčena i barokní věž se zvonicí, hodinami a ochozem. Ten je dnes velkým lákadlem pro milovníky výhledů. Ve stavbě kostela naleznete řadu gotických prvků i znak pánů z Dražic, který je odkazem na zakladatele kostela. V kryptě kostela je pohřbena řada majitelů zámku.